Vítejte zpátky. Dneska tak je perfektní. A když si to nejelo, tak to radši už kontroluji od té doby a teď to jede, že jo? Dneska se podíváme na docela důležitou novinku. První teda uděláme pár questů. To máme splněné. Podle očekávání vyrazili nestvory Rahuru z oblasti Malé vesnice směrem na jihozápad. Podle našich dalších průzkumů ale zmizeli bez stopy. Dobrá, musíme prohledat území. Vždycky byla trochu jiná, myslím retardovaná, tak se podíváme. Objevili jsme něco v skutku zajímavého. Síla Rahuru je z nějakého důvodu v jedné oblasti silnější, ale pak zase zmizí. Chvíli poté se objeví další zdroj síly v jiné oblasti. To znamená, že Rahurové se dokáží teleportovat. OK, whatever. Ve starých svitcích jsem četl o portále temnoty, který byl kdysi vytvořen kouzelníky ze svazku černých rytířů. Co mají společného černí rytíři s tímto? Běž se podívat k portálu. Rozumím. Ne, že by prostě tyhle temný portál nebyl tyhle tam vyrobený černými rytíři. Celých 8 levelů jsme čekali na to, že v podstatě oni ví, že je tu nějaký temný portál, ale hej, teď nám to přijde jako zajímavá věc, tak víc to běž proskoumat. Najdeš ho blízko tam, ale buď opatrný, budou ho střežit, OK, whatever, dude. Ne, že by to teď nebylo nějaké. Jo, měl bych vybrat poštu, protože v minulém díle jsem na to zapomněl. Behy poslal něco na charitu. OK. Doufám, že ne Behemoth. Prostě past, to je past, já když budu chtít vybrat ty goldy, tak prostě mi přibude do inventáře runa a je to past, dude. Děkujeme. Ach jo. Takže opíšeme jméno, protože přispěl na charitu, dude. God damn it. Strašné prostě, oni budou posílat runy normálně. Já jdu někam. Já doufám, že jsem na nikoho nezapomněl v tom tom, protože mě se v tom dělá binec a prostě mě se v tom dělá binec 32G. Prostě neběr ty runy, nebo si z toho zblázníš, vole. A nepošlou mi runu. Charita, tak to se hodí. Se najím, jak hladovým šutrům pomůže vánoční punč. Ale whatever. Určitě se to hodí. Zdravím, jelikož si mě, dá se říct, nohojpoval tvojí tvorbou, tak jsem se rozhodl obnovit moji pravidelnou sérii Forstory. Co, ty máš nějakou sérii? God damn it, kde? Takže bych... Jo, jasně. Poděkoval slíbené listy. Wow. Teď se musím odhlásit, protože se musím podívat, jestli to je fakt ten list, co mi chybí. Takže fucking hell, to není zrovna ten list, co jsem myslel, on je tenhle, červené byliny by se to mělo jmenovat, protože jsou červené byliny plné vitality, pak jsou zelené a tyto, a jsem dostal teda ty červené, ale zvadle, já bych chtěl jenom červené byliny, a potom jsou samozřejmě ještě ty zářivé bylinky. Mám tu i paroží, ty jsou paroží ještě nové, jo. Mám tu almanachy, bylinky,
kovy, ty jo, kovy by měly být vedle sebe. Mám tu docela pěkné věci, abych řekl pravdu. A ne, nevím teď, co mi přesně bude chybět. Almanach patřil teda k tomuto. Zvonky jsou zase vánoční. Goddammit. Ty vole, oni mě normálně tady všichni odchytnou všude úplně. Takže mi chybí tato bylinka. A pak mi chybí jedna taková ta modrá kůže, jestli víte, o čem mluvím. Zářivá kůže, tuším, že je to zářivá kůže, taková modrá byla. Chybí mi půlka lístku, ale to asi schánit nebudu, to jste každý vypotřeboval. A chybí mi zmý tesák, ale derionská verze mi chybí, no. Lol. Na Eros level 9. No fucking way. Si děláte prdel, ne? A další. Moudrost 44. Ty krásu. Tak tady si jede. A moudrost 44. On normálně bude. Ho budou mageové misovat jak nic teda. Ta zručka nejde, jaj. Ale snaží se ty lidi, jo. To tady aspoň vidíte, že prostě ti lidi se snaží, ale je to hard. Ne. Ne. Vůbec. Teď nejsi ve videu. Vůbec teď. Ne, to nejsem já. Já jsem teď arrogantní Magni a vůbec to nejsem já. Absolutně ne. Takže kdyby někdo měl tyto bylinky nebo zmí tesák derionskou verzi, starý dráp za level 30 úkol, tak já nevím, napište. Nevím, co mi ještě chybí. Asi jedna kůže mi chybí tady, protože ty šutry mám asi všechny. Nevím, je to prostě taková ta nostalgie, jo, v těch letech si to střádat tady. Je to prostě nostalgie a je to si myslím fajn. A tady teda se neschoval nic, co by bylo asi zajímavého. Což je škoda teda. Jsem mohl. Že mám dar bohu Rudolfa na 3 dny. To kdy si jakoby. Ne, počkej, já nechci být na videu. Mám tě scenzurovat. Já ho scenzuru. Řekni arrogantnímu Magnimu, on tě tam scenzuruje, vole, nahned. Já je scenzuru, klidně, v pohodě, není problém. Takže předtím, než ještě nám odpoví, tak dnešní téma, co jsem teda si připravil, což je docela důležité téma. A, takže... Holy shit. A, takže asi pauza. Okay, holy shit. Tak jsem to musel na chvilku přerušit. A, trochu jsme pokecali. Takže ten list teda, moc si toho vážím, že někdo teda vyhrabal vlastně starý list. Obnovit pravidelnou, takže ona si bude taky točit, to je super. Určitě si myslím, že zase od někoho jiného to zase vyzní třeba jinak, zase to bude třeba taky, že jo, každý má vlastní styl, jak chce dělat věci, takže to si myslím, že je absolutně skvělé.
dokonce tu zanechal channel, což reklama nesmí chybět. Je to v podstatě důležité, protože tak byste jakoby pak nenašli jeho channel, jo? Tak by řekl, hej, budu natáčet videa, třeba tentokrát to teda sedí s jménem, tak to, a kdyby to nesedělo s jménem, tak prostě byste nevěděli, a já si chci teda mrknout na ty videa, prostě kde je najdu, že jo? Takže, hej, to, že se tu v podstatě napsal, tak si myslím, že je docela fajn. Nemusíme teda hledat, kde ho najdem, že jo? Zatím jsem se díval, je tam teda zatím jenom League of Legends, až teda vydáš forko, tak určitě se všichni podíváme, že jo? Tady je bez nadpisu. To jsou pošty bez nadpisu jsou velice nebezpečné, protože takové. Říkal jsem, že to je nebezpečné. Holy fucking shit. God fucking damn it. Tuším, že toto byla ta pošta, kterou jsem měl otvírat mimo video, protože to se váže k něčemu jinému. Teď teda nevím, jestli jsem se spletl, tak děkuju určitě, děkuju moc. Někdo mi psal prostě, že to nemám otvírat na videu, taktéž někteří si nepřejou být na videu, já to plně respektuju, já to plně chápu, ale teď prostě v tom mám binec, které prostě pošty mám otvírat, které ne. Třeba toto bez nadpisu, třeba určitě jsem otvírat na video měl, toto určitě charitu taky. Takže abych v tom teď neměl binec, takže to se omlouvám, teda pokud jsem to vystříhal, tak to zmíním v příštím videu, tak stačí napsat druhou poštu, že to mám třeba zmínit, tak já to zmíním. Ale tuším, že toto jsem zmiňovat neměl. A tento dárek, takže jenom řeknu prostě, že pokud teda budete chtít poslat něco mně přímo a nebudete chtít, ať to je na videu, třeba jako teď jsem tady totálně vyfotil ty drápy a vy byste nechtěli, jak ty drápy jsou tady na videu, tak tady do pošty stačí napsat prostě do toho nadpisu. A napíšete, že si nepřejete, že aby to bylo prostě na videu a já budu vědět, že když se jakoby loguju na Asmodeus Lust, že tam nemám jakoby že tam nemám jakoby to rozpečeťovat ve videu tu poštu, jo, ať náhodou prostě se nestane nějaký průser, že prostě někdo mi chce něco dát, ale prostě nechce být třeba na tom videu. A byl by to průšvih, že jo, že prostě bych v podstatě zklamal nějakého fanouška, což teda bych nerad. Už tak jsem zklamal Medixe a velice mi to mrzí, že jo. Já bych byl spíš arrogantní, že jo, protože hodně lidí si o to psalo, what the fuck. You like that arrogant little bitch, huh? A no, okay. Měli bychom se uklidnit. Měli bychom teda najít ten portál, točím už docela dlouho, takže stejně to asi ukončím před tím portálem. Já jsem chtěl prostě, tady mám ještě téma na jakoby. A ne, prostě, já to nezmíním, já už to nestihnu. Já mám prostě strašně nápadů. A já to prostě nestíhám točit, nevím proč. Prostě já nemůžu točit zase velké videa, protože mi potom vybuchne počítač. Já už jsem to jednou zažil, prostě mě to zrovna vyšlo na dobko, jenomže já jsem říkal, jo, budu začínat dřív točit, abych ještě musím připočítávat dvojnásobek doby točení na vlastně render. Potom ještě jednou tolik, jakoby případně na editaci, když tam chci něco vložit nebo něco, abych měl prostě čas.
to tam v klidu dát a potom, aby ještě proběhl render a potom ještě vlastně čas, abych tam dal vlastně případně, abych to dal na YouTube, abych už prostě neměl počítač zatížený renderem nebo uploadem nebo čímkoliv. Průser teda nastává tehdy, když vlastně vy se díváte v podstatě na, nevím, třeba dejme tomu 10-minutové video a z toho délka toho videa je délka taky nahrávání na YouTube, délka potom ještě minimálně jakoby zpracovávání záznamu a ještě je to délka v podstatě renderu. Takže to už jsme se bez jakékoliv editace, jo, to jenom prsknete vlastně to video v podstatě ještě bez intra, to prsknete prostě a na YouTube vyrendrujete to v podstatě čistý záznam a máte vlastně z 10 minut 40 minut práce, jo. Takže teď si spočítejte, že to bylo 10-minutové video, teď si to přepočítejte na 20-minutové video, 30-minutové video nebo 40-minutové video. A teď si ještě vemte, že tam chcete upravit prostě něco editovat, tak to není jenom o tom, že v podstatě tam přetáhnete něco, ale musíte to najít, musíte to prostě trošku si s tím pohrát. Většina miniatur po tom, co dělám, tak vlastně se snažím jakoby trošku, ať vypadají dobře, tak ještě si trošku pohraju s miniaturama. No a potom, když si to spočítáte, tak prostě já jsem si vyhranil ještě ten čas jakoby na to dobko, jenomže ještě ten render jakoby selhal, já jsem to musel renderovat znovu, protože to bylo zasekané ten komp kvůli toho obrovského záznamu, co jsem tehdy dělal, to bylo snad 50 minut nebo cosi, normálně to nezvládalo už a já jsem to ještě musel dělat znovu. A potom já jsem vlastně díky toho měl jakoby to renderování během dobka a já jsem prostě nezandal tam skoro nic. To bylo normálně, kdybyste hráli bez C mapky. Ne, to si dělám prdel, že jo. Ale to bylo úplně strašné prostě. To bylo s tím renderem, jakoby ten počítač, ten jeho výkon prostě jde na ten render a je to logické, protože prostě musí to zpracovávat ty framey a všechno, co jste tam nasrali v podstatě do toho programu, tak to musí zpracovat. Ale potom vlastně jsem sám byl jakoby ochuzený o v podstatě tam těch 30 minut zábavy, což kdysi dobko ještě 30 minut zábavy bylo, že jo. Najít portál temnoty, jo, no. Tento je překrásný. Tento model je tuším jediný ve hře, tahle věž. A to vám teda dám, na čistou obrazovku, protože tento portál je krásně zpracovaný. Absolutně úžasně. To jsou prostě ty momenty pak v té hře, kdy prostě vy žasnete nad tím, že někde do random oblasti si dali s tím práci prostě všechny ty ostny a to vymodelovat jakoby specificky jenom proto, že vlastně tady to bude, protože hodně jakoby věcí je recyklovaných, třeba monstra a podobně, je to recyklované, je to logické, protože jenom to přebarví a teda, protože dělat úplně novou nestvůru, jo, pohráli si třeba s některými bossy, ale dělat úplně novou nestvůru je docela hard, protože když už teda dělají něco nového, tak je to teda mount, aby teda v podstatě ti hráči to, když si to koupí, tak aby to viděli v podstatě furt, že na tom budete v podstatě jezdit, jo. Ne, že tady dáte jednu nestvůru, kterou zabijete a je to konec, že jo. A tato stavba je teda unikátní, no. Když se na ní podíváte, tak jako fakt. Tak je to pěkné. Docela rychlý spawn je. Nevím, jestli to bylo za 1.6 taky tak, nebo tím, jak přidali gore, tak vím, že bylo navýšený nestvůr, že vlastně nestvůry je jich víc,
Když jich bylo méně, protože jste je méně taky dávali, jo? Myslím, že bylo jakoby snížení nestvůr a navýšení jakoby jejich počtu, což v podstatě vzniklo potom k vyššímu školení, protože tak to zabijete víc, že jo? A jednodušeji. Ale zase potom ty pecky byly náročnější, jo? Bo už nebylo zabít 10 a bylo zabít, vole, 5 miliard 820 a zase to něčím jiném, že jo? No, takže to téma si necháme na další video. To mě sere, že jsem to teď ale nestihl. Fakt mě to žere, jo, ale hej, aspoň ty videa vycházejí docela často. Teď o těch prázdninách to ještě jde. Sice jakoby většinou mám dopoledne takové pracovní, že jo, a potom jakoby můžu natáčet až jakoby odpoledne, což odpoledne, že jo, trochu musí být taky klid po obědě a potom vlastně teď jsem docela brzo, dneska natáčím brzo, abych stíhal potom třeba, já nevím, večer něco, pokud bude nějaký event nebo co já vím, na jiných hrách, protože já s tou expení tady té postavy jsem taky docela vyšťavený, protože nevím, já nejsem přirozeně zvyklý v této hře expit. Ta hra mě nedonutila prostě expit, protože mě baví to číst teď a mě baví prostě zjišťovat, co prostě je. Jenže já úplně cítím prostě z toho, tak už je trash. Všichni mu napište, že tak už je trash, protože ano, máte rychlost, ano, máte kritik, ale je to furt kuš, takže furt bude střílet pomalej jak luk. A ten damage je normálně úplně trash. To, když udělám plus 18, ty vole, 48, 40, 40 vlastně i. Tak mám větší damage než on, ty vole. Jo, jasně, teď si řeknu to, ale já to můžu vylepšit na 22 nebo 24, to můžu i nahodit. Takže kdybyste to nahodili na 28, tak už bude mít útok zhruba jako, teď nevím, 22, 22, 44, 48. Možná víc trošku, ale prostě bude to odpad, jo, ve všech ohledech to bude odpad, jo. Takže jo, tak už má kritik, ale taky se musíte dívat, ten dráb má taky kritik, jo, ale musíte se dívat teda, nehledě na ty výskyty, ty výskyty vám potom nedělají tak velký bordel, když máte meče a dýku. Jo, tady vám to bude dělat bordel, jo, protože jsou to drápy, jo, takže ryb, ale... A proto taky ukazuje v chatu, kdyby mu náhodou nějaký tady trpík za to nabídnul VVčka. A protože si vylepší 48 a je na tom líp a sfakuje vás na dobivku, že jo. Ale pokud to byla ta kuš, tak tam když si dáte normálně mečíky, tak si to doplníte, ten chybějící výskyt, jakoby, a jste v čilu. Takže v pohodě. No nic, to by bylo všechno dneska. Jsem rád, že teda se díváte na videa, že to komentujete, dokonce nemusím tolik teď připomínat, že máte komentovat videa, dokonce někdo tam dá i koment. Takže to je docela zázračné. Víc teda lidí jakoby reagují ve hře, než pod těma videama. Dokonce i na Skype se mi tam někdo dostal omylem. God fucking damn it. A ten Skype jsem měl v podstatě, nevím, jenom aby mi to připomnělo, nevím, tam různé věci. Nevím, tak ten Skype jsem měl jen tak jakoby na pár lidí, třeba i ze střední školy a takto, abych byl třeba v kontaktu a najednou jsem tam zjistil, že asi budu v kontaktu víc teda. Takže jako nemám problém třeba odpovědět na tom Skypeu nebo takto, ale
zase berte, že pokud se chcete na něco zeptat nebo takto, tak to nejlepší místo, kde to můžete udělat, jsou komentáře pod videem. Protože někdo má třeba stejný dotaz jako vy a prostě díky toho, že jakoby ho uvidí napsaný v těch komentářích a i zodpovězený, protože já se teda snažím na komentáře reagovat, protože si teda vážím toho, že si někdo dal tu práci s tím a jakoby komentoval to nějakým způsobem, tak vlastně určitě jako budu pro a myslím si, že to je nejlepší cesta pro všechny, no. Ty kalhoty možná půjdou. Pokud bude čím vylepšovat, tak možná půjdou. To už je někdy na příště, už natáčím moc dlouho. Čau, čau.